Fond pomoci olomouckým dětem každoročně podporuje děti z nízkopříjmových rodin v jejich mimoškolních aktivitách. Rodiče mohou žádat o 5000 korun na jedno dítě, to v průběhu celého roku. Peníze lze využít na kroužky, zájmové aktivity, školy v přírodě, letní tábory nebo třeba na doučování nebo přípravu na přijímací zkoušky. Je určen dětem od 5 do 19 let, které v Olomouci buď trvale bydlí, nebo zde navštěvují základní nebo střední školu. Podpořte své děti v rozvíjení jejich talentů.